kapitola 6, strana 1, cvičení 4. Přečteme si zadání. Napiš číslice od 0 do 6. Tak, budeme psát číslice od 0 do 6. Ořezaná tuška nebo pero, které držíme ve třech prstech, rovně sedíme, opřené nohy, rovná záda. Číslice píšeme ke druhé pomocné lince, takže tu řadu od 0 do 6 začneme nulou. 0 Mezera, 1, sem necháme mezeru, 2 Mezera, 3, co je po trojce? 4, takže mezera a 4 Mezera. 5. A jsme na konci té řady mezera a ještě 6. Takže od 0 do 6, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ale mám zde ještě kousek volného řádku. Tak zkusím část řady ještě jednou zopakovat. 0, ta se mi moc nepovedla. 1, 2, 3. 3, čtyři a více mi sem nevejde. Nebudu psát za konec řádku. Co se vám tam vejde, to se vám tam vejde. Snažte se to napsat hezky, aby čísla byla pěkně rovná a čitelná.